Finalisty celostátní ankety Zlatý Amos, která se tradičně vyhlašuje v hlavním městě, přivítal v Brožíkově síni staroměstské radnice radní pro školství Vít Šimral. S nejlepšími učiteli si připil, pogratuloval jim k úspěchu a horlivě s nimi diskutoval. Jsem moc rád, že to můžeme finalisty Zlatého Amose přivítat. Rozbírali jsme například výuku robotiky a kybernetiky ve školách. V nejlepší šestce učitelů bylo letos 5 žen a pouze jediný muž. Takže letos opravdu dokládá to, že je feminizace ve školství i anketa Zlatý Amos. Se podařilo podle mě porotě vybrat tak bezvadnou Zlatou Amosku, jako jsme už dlouho neměli. To je prostě paní učitelka, která přesně naplňuje ten vzor, který má fungovat na školách, žáci, rodiče a učitelé dohromady. Zlatého Amose si letos odnesla Pavlína Kopáčiková. U dětí zvítězil učitel matematiky a tělesné výchovy Jiří Palán a Amosem sympaťákem v hlasování na internetu se stala učitelka matematiky a tělesné výchovy Pavlína Strýčková. Určitě nesedíme v lavici těch 45 minut, takže měníme činnosti, snažíme se, aby děti vyskočily z lavic, aby třeba při matematice, při násobilce byli v pohybu, aby si propojili pohyb s tím, co říkají a co dělají. Máme atmosféru takovou, že si věříme s těmi lidskými vzájemně, ono to hodně ovlivňuje tu výuku. Já vím, že se na ně můžu spolehnout, když po nich něco budu chtít. A oni zase ví, že jim letos u mě projde a že prostě si vzájemně věříme. Ale důležité je asi, aby ty děti byly motivované v té hodině, když to řeknu obecně, aby je to zároveň bavilo a taky zároveň, aby se prostě naučili to, co mají. Pro nejlepší učitele byl v hlavním městě připraven bohatý program, který byl završen kantorským bálem. Lukáš Kubát, Televize Praha.